propájení horkým vzduchem potřebujeme poměrně dost přípravků. Základem je horkovzdušná stanice, která vlastně ofukuje pájené místo horkým vzduchem. Pro manipulaci se součástkami potřebujeme vakuovou pincetu, popřípadě obyčejnou pincetu, pájecí pastu, popřípadě cín. Na opravy můžeme využít mikropájku. Na pájecí plošku naneseme pájecí pastu pomocí nějakého dávkovače, v našem případě injekční stříkačky a zaříznuté jehly. Pomocí vakuové pinzety potom umístíme danou součástku na pájecí plošky s naneseným pájecí pastou. Pomocí horkovzdušné stanice ofoukneme dané místo horkým vzduchem. Musíme součástku přidržet, aby nám ji horký vzduch neposouval.